Ahoj, je 27. června a toto je 26. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Žlzn a jsem anonymní ajťák. Minulý týden jsem byl ponořený do tématu GitLab Continue Integration a Delivery Pipeline a musím říct, že od té doby, co jsem se tomu věnoval naposledy, se to opravdu hodně posunulo. Pracoval jsem dohromady na třech balíčkách, které je potřeba řešit pospolu a už to vypadalo, že je bude možné zveřejnit, ale vždycky se našla ještě nějaká drobnost, kterou bylo potřeba upravit, než to půjde ven. Jedním z výsledků je, že za týden intenzivní práce vzniklo jednotné vývojové prostředí pro celý ekosystém Interity balíčků, který dokáže automatizovaně kontrolovat kvalitu aplikačního kódu. Při té příležitosti jsem však potkal možnost sledovat metriku pokrytí aplikačního kódu testy s výsledkem dále pracovat i v dokumentaci, a to si nemohu nechat ujít. Tento týden bych to snad mohl dokončit a konečně zveřejnit. Měl bych se věnovat sepsání rozsáhlé dokumentace o správě Elastic Clusteru a provozování proaktivního monitoringu pro svého klienta a také tedy závěr již 5. měsíce na volné noze. To je pro dnešek všechno. Přeju i vám, ať se daří, děkuji, že mě sledujete a ahoj.